Dýchání a srdce, tam, kde měla čistě teoreticky dorazit až do 8 minut. Jo? Při volání musíme sdělit jméno, příjmení a místo, kde jsme. Musíme provést srdeční masáž. No to ne. Tak někdo je. Základná služba pomáhá lidem, kteří měli úraz nebo nějaký vážný onemocnění. Takže my to zjistíme, že ten člověk je jako přivědomý, tak to je třeba nebo nějaký ještě. Nebo tak třeba tam důležit.